Film Export Home Video uvádí dokumentární cyklus Souboj vojevůdců. Petn proti von Klugemu. 25. července 1944 zahájilo 1500 bombardérů kobercové bombardování německých pozic u Saint-Lô v severozápadní Francii. Tento přepad signalizoval zahájení operace Kobra, což byl pokus o prolomení německé obrany v Normandii. Úspěch této operace by umožnil spojencům urychlený postup Francii, který by zajistil celkové vítězství. Pokud by ale tento útok byl neúspěšný, Němci by měli dostatek času na posílení obrany a na přísun nových sil. Pro boje v Normandii v létě 1944 byla charakteristická obtížnost terénu především těžko proniknutelná bokáž, což jsou hustá křoviska, zimostráze lemující silnice a cesty. Také pole byla rozdělena kamennými zítkami, na kterých vyrůstal zimostráz. Odpovědnost za tuto operaci ležela na bedrech amerického generála George Pattona a německého polního maršála Gintra Hanse von Kluge. 6. června 1944 se spojenci vylodili na březích Normandie a následovně zajistili své přednosti. Zároveň odrazili německý tankový protiútok, který byl ale proveden s takovým zpožděním, že se vyloděné jednotky ubránily. 10. června bylo dokončeno souvislé propojení všech vyloďovacích sektorů a byla zajištěna jejich bezpečnost. Tudy dostávali spojenci posily a válečný materiál, který potřebovali pro postup do vnitrozemí. Podle původního plánu měli Britové a Kanaďané postupovat na levém křídle, dobít Caen a vyrazit směrem na Paříž.